Hello, já jsem Undefined, no a tohle to je první takový moje reakční video. Nevím, jestli je budu dělat častěji, každopádně uvidím, jak budete souhlasit a možná podle toho se rozhodnu, že sem tam něco natočím. Nicméně, jak jste ji z názvu pozvali, dneska se tak nějak vyjádřím k tématu, který se teďkon probírá absolutně pořád, a to je Ardanix versus Buckstrix. Ani ne tolik versus, jakože tak nějak mám k tomu svůj názor, který bych chtěl říct. A tak nějak, abych teda začal. Vzhledem k tomu, že na kanále Ardanix jsou většina komentářů teďkon momentálně českých, po tom, co to Fety Pillow nasdílel, a hlavně většina těch komentářů je typu si sellout, si prodejná kurva a takovýhle podobný, což si teda já osobně myslím, že není zas tak úplně pravda. Protože kdyby byl sellout, tak by neměl momentálně na českém YouTube kanál, který má podle Social Bladeu, což těžko říct, až jak moc je to pravda, větší výdělky, než má třeba Gogo a Jirka Král, který mají docela dostkrát víc odběratelů. Tady můžete vidět nějaký ten obrázek, kde se na to můžete nádherně kouknout. Klidně si to zkontrolujte na Social Bladeu, nemám nějaký důvod to tady falšovat. Takže to si myslím, že je úplně první věc, jako která stojí za zmínku, že ten kanál určitě není dělaný podle mě za viděnou úplně nějakých mega peněz, jako asi možná dobrý, třeba počítá s tím, že mu to něco navíc vydělá. Ale zas na druhou stranu s jeho angličtinou, kterou když jsem slyšel, tak jsem tomu nevěřil, ne jako podle hlasu jsem ho poznal, ale spíš jsem nevěřil tomu, že mluví úplně tak dokonale anglicky, což jsem fakt absolutně vůbec netušil. A další věc si myslím, že Buckstrix má s jeho vyjadřováním a celkově i jeho hlasem jako docela velkou šanci se tak nějak pokusit prorazit, neříkám předehnat PewDiePie, ale dostat se jako tak nějak vysoko. Zase jako když nad tím tak přemýšlím, kolik českých youtuberů prorazilo tak nějak jakoby, nebo se aspoň pokusilo prorazit do světa tímhletím. Dobrý, možná Míšo šílenosti, ale ten nemluví, nedělá nějaký let's play, něco, kdy se extra mluvilo, tomu bratr napíše písničku a on jí, dejme tomu v hodně velkých úvozovkách, zaspívá do mikrofonu. Takže podle mě za celou touhle věcí je úplně neuvěřitelná zas taková ta typická československá závist Čechů, který prostě nemají na to se dostat nebo se zkusit proslavit aspoň na anglickém, nebo ne na anglickém YouTube, ale tak nějak mezinárodně a zkusit natáčet v angličtině, prostě na to nemají odvahu a závidějí Bucksovi jednak ten příjem z toho prvního kanálu a věřím tomu, že na tomhle druhým, když víceméně anglicky dneska umí celý svět, tak věřím tomu, že na tom druhým bude mít ještě třeba větší výdělky vzhledem k tomu, jak mu to teď roste. Tady můžete vidět zase nějaký obrázky těch subů za posledních pár dní, srovnání víceméně toho Buckstrixe a toho Ardanixe. Ano, roste mu to, protože mu teď dává miliardu odběrů Češi, ale mezi nimi se určitě sem tam nejde i nějaký ten Angličan, Američan a lidi, co to sledujou z ciziny. By the way, byly tam i další celkem takový směšný komentáře, třeba typu, to už jako kašleš na českou scénu? No brdele, teď jsem na to koukal a na YouTube nahrál za poslední týden nějakých 15-16 videí? To jako nevím úplně, jestli je málo, cca 2 videa za den, si myslím, že je úplně tak nějak akorát. A prostě lidi úplně bez mozku tam píšou, to jako kašleš na českou scénu, oh my god! A takovýhle komentáře, jako fakt mě to úplně rozesmálo, já jsem samozřejmě u něho mám odběr i na Buckstrixovi, i na Ardanixovi a já se tomu můžu jenom smát, protože to je úplně neuvěřitelný, jak jsou nějaký ty lidi hloupí a úplně, no nevím, co k tomuhle dál říct. Každopádně další věc, co mě úplně neuvěřitelně rozsekala, je komentář. Buckstrix je, jak si nám to mohl udělat, jsi super youtuber, ale to, že si založil tenhle kanál, tak si nasral hodně svých fanoušků na kanále Buckstrix. Jakože what? Proč by měl nasrat fanoušky na kanále Buckstrix? Jako jenom proto, že se snaží proslavit třeba po celém světě a snaží se prorazit ještě někde jinde, tak jako prostě nasral svoje fanoušky na kanálu Buckstrix. OK, prostě fanoušek, který ho má rád, tak ho podpoří na tomhle kanále i na tamtom. A žádný, že prostě, ježiš, on má druhý kanál, chce mít víc money, chce být slavnější, tak to ne, tak to přestanu sledovat. Do prdele, ta logika mě úplně totálně rozsekala. Takže úplně tak nějak na závěr bych řekl, že Buckstrix pravděpodobně svůj kanál nezveřejnil na kanále hlavním, protože tam nechtěl přesně tyhle ty komentáře typu si zaprodanej, si sellout, nechtěl tam český komentáře vzhledem k tomu, že je to anglický kanál, tak to působí dost divně, když tam přijde Angličan a vidí tam jenom český komentáře a když si to hodí do překládače, tak mu asi vyjde docela najevo, že nebo si třeba bude myslet, že ho lidi prostě v Česku rádi nemají, což mu nějak extra určitě nepomůže v tom pokusit se prorazit ve světě. Ale našlo se tam i pár lidí, kteří ho třeba podpořili, nevím, jestli to byli konkrétně Češi nebo Angličani, tady máte vidět ty komentáře.
A to bude teda asi tak nějak pomalu všechno. A určitě, jestli se mnou souhlasíte, tak nezapomeňte dát like, jestli chcete víc takovýchhle reakcí, nezapomeňte na odběr a popřípadě napište do komentářů, na co byste chtěli vidět reakci. Takže já se na vás těším u příštího videa, tak zatím ahoj.